Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si řekneme všechny novinky, které přibyly v dnešním updateu. Máme to fakt dost a je spoustu nových lokací, máte se opravdu na co těšit, takže se vám tam něco dobrýho k jídlu. Dobrýho k pití, ať si maximálně užijete tohle video. Pokud se vám líbí moje tvorba na to, že byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan podtřítko, nebo můžete mrknout na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. A já to nebudu dál zdržovat a pojďme se do toho pustit, protože dneska máme opravdu spoustu novinek. Hned takhle ze začátku, jak si můžete všimnout, mám novej style na Manic skin. Mám už tuším třetí. OK, to už je čtvrtý. Chtěl jsem vám ukázat Battle Pass skiny, tak ty vám ukážu, jakmile se vrátím do lobby, to nevadí. Teď se půjdeme podívat do hry. Jakmile nastoupíme do autobusu, tak kolem nás tady letí Darth Vaderova loď. OK, to je hustý. A vidím, že tady máme tři jakoby nový šedý lokace. Já jsem se tady byl podívat a nic novýho jsem tady neměl. Ale všimnul jsem si, že tady vzadu je novej outpost, ve kterém se nacházejí čestky, ze kterých vám můžou padat právě nový lightsabery, nebo ne nový lightsabery, znova přidali lightsabery. A ty E11 blastery, nebo jak se jmenují, jsou to ty pušky ze Star Wars, který mají nekonečno nábojů. A lítá tady Darth Vader, který vždycky může přistát někde jinde. Právě teď mi tady přistál vedle Greasy, tak skočíme si schválně vedle Greasy a půjdeme se na něj podívat, ale má víc outpostů a může přistát v podstatě kdekoliv, kde jsou asi ty nový outposty. Zatím jsem viděl, že byl jeden tady a jeden tady. Myslím si, že jich bude víc, nebo že v jednom rohu bude vždycky jeden outpost. Dost možná budou čtyři, to nevím. Každopádně Darth Vader má mytický meč, který může házet a vždycky se mu vrátí. Dává teda stejný damage jako normální světelný meč, ale má tu výhodu, že ho může vždycky hodit. A je celkem OP, když ten meč hodíte, tak rovnou můžete potom přepnout na zbraň a vystřelit. Vy vlastně ten meč házíte tím, že držíte pravý tlačítko, čímž se i bráníte, rovnou ho vyhodíte do něj, dáte snad za 60 damage a potom můžete přepnout na zbraň a rovnou střílet a ten meč by se vám měl v průběhu, kdy vy budete střílet, tak by se vám měl vrátit. To je celkem OP. Ona. Sorry holka, no, tady jsem vyhrál na loot. Mimochodem, já jakožto milovník bowlerů nejvíc v tomto updateu oceňuju to, že nám buffli bowler. Bowlerů teď nebere energie už tolik, když s ním normálně jezdíte, nebo když dáváte boost, teď vám prostě vydrží deal, jo? Boostli ho tím, že... Moment. Boostli ho tím, že... Vydrží. Vydrží prostě deal, má lepší životnost, vyměnili mu baterky za lepší, takže... Let's go! Ježiš, chudák, ona používá tady tu zbraň, tak to mi je líto. Ona měla tady to fialový Hammer ARK a stejně používala tu E11. Velká chyba. Bohužel s tady tou lodí nejde lítat. Můžete ji natěžit? Můžete ji i natěžit, OK. Dobrý by bylo, kdyby jsme ji mohli vzít a odletět s ní. Dává nám docela málo, je to v podstatě jako kontajner. A teď, když se uvědomuju, v arenách může dostávat víc a když už mluvím o těch arenách, tak nám dneska konečně resetovali body, takže jestli teď chcete hrát arény, tak dneska budete hrát od nuly. Doufal jsem teda, že přidají i arény do Nobuildu, to se nestalo, ale třeba se jich jednoho dne dočkáme. Přidali ježdění na zvířatech konečně do kreativu, protože do tady té chvíle jste nemohli v kreativu jezdit na zvířatech, ale já jsem sem skočil jen kvůli Darth Vaderovi a nevzal jsem ho. Tak půjdem pak do další nový lokace, protože je tady nová lokace, která nahradila Logjam a jak můžete vidět, tak ten stromeček konečně vyrost a je tam úplně nový město. Je tam v podstatě takový westernový starý Tilted, ve kterým se nachází i Lazy Lagoon loď. Jo, do tady té lodi jsme padali na V4 se Stroukem a o, jak to můžete tady vidět, vypadá to úplně nádherně ta lokace, jsem za ní strašně rád. Bude to teď asi dost přetlakový. Čekal jsem ale, že víc bude přetlakový ten Darth Vader, ale podle mě ten meč nebude až tak dobrý. O, já jí dojedu jí? Dojedu jí? Ona mi furt... Dojedu. Oh,
OK. A je tady koulař. Už to začíná. Myslím si, že z koulí už dojedete do endgame. Jak jste mohli vidět, ten strom se nám rozrůstá všude, nebo reality seat. Teď jsem kolem toho tam projížděl. A jestli nám to bude přenášet starý lokace, tak to je bomba. Je to fakt bomba. Pojďme se podívat do tilteru, protože v tilteru už nám opravují jeden baráček a myslím si, že v dalším updateu bychom se mohli dočkat konečně nějakýho baráku z kreativu od nějakého člověka. Docela bych to ocenil, ale myslím si, že ještě musí položit kanalizaci. Au, to je bot, kámo. To je bot. To byl taky bot, kámo. Tady to ale není bot. No jasný, hoši. Víte, co byla jeho chyba? Vzal do ruky tušet shotgunu. Ale asi taky vezmu, protože byla zlatá. A já mám šedou tacku. Zlatá tušet shotguna je určitě lepší, jak šedá tacka. I když sami jste viděli, že jsem nepoužíval shotgunu, ale jenom SMGčko. Chtěl jsem říct to, že jakmile položej kanaldu, tiltedu, tak by potom mohli přidat baráky z toho kreativu, od lidí, který vytvoří fanoušci, který můžete vytvořit i vy. Pokud máte building skilly, je tady rozestavená tahle budova, ve který není moc lootu, koukám. Tak máme tady aspoň big ammo box, ale jinak tady nic a tady taky nic. To jsou takový nejhlavnější baráky. Ale já si myslím, že oni to budou chtít udržovat tím způsobem, aby to furt bylo vyrovnaný, aby tam bylo stejný počet čestek, jako tam byl dřív, protože vy máte na tu stavbu toho domu i nějaký kritéria, jo? Nesmíte tam dávat třeba moc čestek, nebo tak. Kámo, koulař. Tak tohle jsem fakt nečekal, že se mi bude dít, že na mě přiletí v zóně nějaký koulař. Já nemám matro. My umřem na koulaře. Sice jsme ho zabili, ale stejně umřem. Ne, neumřem, dobrý. Sice nemáme teď teda moc zbraně, ale to zle zvládnem. Musím teda říct, že nemáme žádný matro celou hru. A to je proto, že se nesoustředím vůbec těžit. Snažím se vám tady přidat všechny novinky, které jsem postřehl tady tom updateu. A zóna nám hezky vycházela sem. Já nemám přebitý zbraně. Legendary. Čestka. Jsme ani nepotkali ten lightsaber od Darth Vadera. To je z toho důvodu, že podle mě je prostě špatný. Jeho jediná výhoda je, že ho můžete prostě na někoho hodit. Já nejsem zastánce těch lightsaberů. Mně to s nima nikdy nešlo. Tady vlastně není overshield a teď hodně hrajou nobuildy na streamech. A tam si říkám, že i když je trefím jeden, dva hity, tak se to stejně moc nepočítá, protože jsem jim sotva kreknul overshield. Mimochodem můžete určitě dorazit někdy na stream, na Twitch, protože teď tam celkem dost tryhardím. Biny s korunkama v nobuildech, už jich máme 54, tohle bude 55, doufám. Pojď sem ty strome. Kamo, on jak se kroutil, ne? Jak mám vysoký detaily, tak se kroutěj. Pojď sem, na tady tu stranu, teď. No, nefunguje to. Kamo, to je Travis Scott a vypadá docela najetě. Nemám matro už. Já ho zazdím.
GG, kámo, let's go, dámy a pánové, hned první hra, korunkovej win, to si zaslouží like, ale já jsem jakoby vám neukázal pořádně ten meč, tak ještě se ho ukážem i z ty nový lokace, jdeme na to. Ale když jsem v lobby, tak rozhodně musíme claimnout nový styly, to jsem vám chtěl ukázat hned na začátku, ale našlo mi to hned hru. Tady můžete vidět tady toho frajera, který se mi líbí brutálně a má takovej absolutely zero style, jo, to je jak absolutely zero skin, akorát jiný style. Potom jsou tady nový styly, který jsou platinový, jo. Nevypadají úplně nejlíp, ale nejsou špatný. Půjdete rozhodně vidět asi. Potom tady jsou lapis slurpový, okej, ty jsem neviděl ani. Ty vypadají zajímavě, ty se mi líbí. Je to taková prostě zelenomodrá, tyrkysová a zlatý. Tohle jsou všechny bonusové styly, já už mám 355 hvězdíček, protože mám 191 level. Za chvíli si budu moct všechno claimnout. Jo, ještě jsem vám zapomněl ukázat tady novej speciální PvE pack, protože tady v tom máte zahrnutý PvEčko. Takže teď, když si koupíte tenhle pack, tak budete mít PvEčko, ve kterém budete moct vydělat 1500 V-Bucksů v questech a tenhle skin a jeho věci k němu. Ty krásu lidi, já jsem dotočil video, šel jsem teď točit kulisu na další video turnajový a landul jsem tady k tomu stromu znova a je tady nová lokace, ona vždycky se asi bude měnit lokace. Nevím, jestli to je možná to je jenom v Battle Labu nebo to, ale pravděpodobně vždycky se u tady toho stromu mění lokace, nebo může, máte třeba 30% šanci, že vám padne tahle lokace, římská, z minulý kapitoly, nebo že vám padne třeba 33% šance, že vám padne westernový Tilted, který bylo v kapitole 1, kde nešlo stavět, nebo možná i víc, ty bláho, to je hustý, zatím jsem viděl 3 lokace tady, jo, spadnul jsem sem 3krát, tak to je insane, jestli, no nic, pokračujem dál do videa, jenom taková malá vsuvka, za mě top. Ooo, fakt že jo, jaký to dává damage, má to modrou raritu, 60 damage, a jede to dál? Jede to dál? LOL! To je něco jako ta mimozemská pistolka, se kterou vy, když jste vystřelili, tak dávala furt damage do země. Jaký to má dostřel? Má to docela dostřel. On se to zasekne a jede to. Může to dát damage i mně? Ne, mě to nedává. Ono mi to dává matro! Ono to těží, to matro! Ono to... OK. A jak to přebije? Takhle. Tak to je cool! Kámo, vážně jsem ho viděl tamhle přistát prostě do země někde tady? Ne, on je tady někde. Yes, to je takový prostě starý Lazy Lagoon. Lomeno western, ne, to není westernový Tilted, kámo. Mně to přišlo ale jako westernový, hej, počkej. Já nevím, jestli jsem točil replay, ale přišlo mi to westernový tady to. My máme tady šedý lokace, ale já jsem na ně sešel podívat a nic tam není novýho. Není tam žádná novinka, možná to přidají později a já zase točím klasický update hned jak vyšel, aktuálně. A třeba mají v plánu ještě něco přidat, nějakou novinku, která mě se tady nezobrazila. Mimochodem, já teď hned po tom, co točím, tak půjdu streamovat, jo? Říkám, kdykoliv můžete dorazit na stream, i když teď asi budu zrovna offline ve chvíli, kdy budete sledovat tohle video. Tahle nová lokace je úplně bombastická. Ale proč sem nikdo nelendí? Já jsem čekal, že to bude víc kontestěný, tak možná více fakt kontestěnej ten Darth Vader. Hele, když landnete tady nahoru, já vám to můžu ukázat vlastně, já mám shockwavy. Když landnete tady nahoru, takhle, tak musíte skočit po tomhle lanu, koukejte, vidíte a sklouznete a jste safe, hodně cool. No hele, tady tý lokaci dávám 10 z 10 a strom, jestli je ten strom špatný, ale bude nám vracet starý lokace a bude se rozrůstat takhle po celý mapě, protože teď jsem viděl, že se rozrůstali někde, kde to bylo, nevím, někde tady, tak prostě to je bomba, to chcem, oh, teď si to uvědomuju, ten meč bude strašně dobrý v no-buildech, totiž když budete přibíhat s tím mečem, všeobecně s lightsaberama, tak si budete moct bránit. Ty bláho, to vypadá strašně cool, tady ty outposty nový. To je fakt super. Počkej, oni jsou všechny tyhle česky otevřený? Oni jsou všechny otevřený. A není tady jediný lightsaber, jak to? Lidi je možná berou. GG. Au.
Žádný lightsaber, pane bože! No lidi, vypadá to, že vám ho ukážu někdy ve samostatném videu, jo? Že si zahraju třeba Only Star Wars zbraně s Darth Vaderem, nebo něco takového. A ne, to nechci, kámo, nechci tohle točit. Tohle popravdě fakt, to bude pain. Ale kdybyste tady dali 10 000 lajků do 24 hodin, tak bych to možná zkusil natočit. Wow, to byl nějaký alfa samec, nebo alfa samice, co to byla? Teď umřu na posledního. Proč fajtila mě, když ví, kde byla? Let's go! Woo! Back to back win, dámy a pánové, tohle video si zaručeně zaslouží váš like. Budu taky moc rád, když dáte odběr se zvonečkem a já to asi nebudu zdržovat, někdy si ten lightsaber ukážeme podrobněji. Jo, já jsem ho zkoušel jako v customce, ale chtěl bych ho vyzkoušet v Battlefieldu proti lidem. Pravděpodobně bych umřel, kdybych ho teď měl a zkoušel bych s ním vyhrát, ale někdy si ho vyzkoušíme, ho teď jdu zkoušet na stream, takže určitě někdy doražte na můj stream a dejte mi vědět dolů do komentářů, co říkáte na tenhle update. Za mě top 10 z 10 lokace, já jsem fakt šťastný. Budu taky rád, když dáte odběr se zvonečkem, jak jistě víte, můj kód Alkan pod třítko, nebo můžete mrknout na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch a já se s vámi loučím. Mějte se krásně, čau čau.